Eduard Tomáš, yoga pozornosti. Cvičení 1. Usedněte do pohodlné pozice, buď do některé hatha yogické ásany, padmásany nebo siddhásany, nebo na židli či do křesla. Hlavně dbejte, aby vám tělo co možná nepřipomínalo svoji existenci a pamatujte si, kdykoliv usedáte, abyste si zameditovali a uklidnili myšlenky, vzpomeňte si nejprve asi minutu nebo dvě na nekonečno. To upevní vaši tělesnou pozici. Pak proveďte mentální introspektivní autoanalýzu, abyste znovu zjistili, že nejste tělem, myšlenkami ani žádným z vašich citů a upevněte se v tomto přesvědčení. To je nutné, jinak budete bloudit hned od počátku a nedojdete daleko. Potom proveďte soustředěně, ale naprosto nenásilně kriya jogickou pránajámu, abyste probudili k účasti vaše nejvnitřnější síly. Ony se budí víceméně vždycky při duchovních cvičeních, ale vy to provedete záměrně, abyste zesílili svou soustředivost. Bude to ze začátku 14, později 21 dechových cyklů. Jeden trvá asi 14 až 15 vteřin. Nadýchněte se v prvním lotosu OM a veďte jej středem páteře, to je sušumnou, nahoru do sedmého lotosu po dobu asi 6 vteřin. Nad hlavou zastavíte dech asi 2 až 3 vteřiny a pak vydechnete od sedmého lotosu do prvního, zase po dobu asi 5 až 6 vteřin. Při výdechu páteří dolů představujte si zvuk E, mečivé E. Nikdy nepřehánějte tuto pránajámu. Je to velmi mocné cvičení, silný lék na roztěkanou mysl. Silné léky je třeba brát opatrně. Při přehánění mohli byste se dostat někam, kam byste nechtěli. Pak pozorujeme tichou silou své vnitřní pozornosti, co dělají naše myšlenky. Za okamžik spozorujete, že mysl je jich dosud plná. Dokonce se vám může zdát, že jich je nyní víc. Není to pravda, je jich stále stejně. Tento pocit je způsoben tím, že jste si jich dříve nevšímali. Nyní pozorujte, jak se myšlenky rozvíjejí, jak přeskakují z námětu na námět. Vy je necháte běžet, nerozvíjejte je záměrně, nepomáhejte jim, ale také je nepřemáhejte. Nepotlačujte je, nebo aspoň většinu z nich. Jen je pozorujte, kontrolujte. Kontrola je naprosto nutná, abyste se mohli zbavit těch, které se vám nelíbí. Jedině tyto myšlenky odmítáte. Jsou to myšlenky pro vás nepříjemné, záporné. Starosti, pochyby, strachy a tak dále. Tyto myšlenky odsuňte stranou silou své pozornosti a pokud to zvládnete, dejte na jejich místo myšlenky kladné. To je stará zásada při hledání pravdy, že čím méně starostí v mysli, tím jsme blíž k poznání. Proto dostaví-li se takové myšlenky, musí pryč, což je, jak uvidíte, plně ve vaší moci, v moci vaší vůle a tímto cvičením také vůle sílí. Prostě jakmile zaregistrujete negativní a strast přinášející myšlenky a city, odmítnete se jimi zabývat. To je Raja Yoga. Takto se naučíte hned od počátku aspoň částečně ovládat své negativní myšlenky, což bude pro vaše další cvičení, celkový přístup i duchovní rozvoj neobyčejným přínosem. Ale nejen to, naučíme se je kontrolovat a staneme se jejich svědkem. Umění kontroly mysli pomůže vám k nezávislosti ve všech trapných zkušenostech vašeho života a později dokonce ve všech vašich vlastních přáních a vůbec myšlenkách. Jakmile začnete toto umění jen trochu ovládat, stáváte se svědkem myšlenek a tím i jejich pánem. To je podstatný rozdíl od života, jaký lidé normálně vedou a znají, neboť kdykoliv chcete, jste prostě nad myšlenkami. Dovedete si představit tuto obrovskou změnu? Je to naprosto nový život, svobodný a klidnější a tudíž šťastnější. Vy už nejste otrocky spojeni, ztotožněni s tím, co vaše mysl myslí. Nejste už myšlenkami a city utlačováni, neboť kdykoliv si vzpomenete, stáváte se jejich pozorovatelem.
Světkem to je světlem, jak říká Maharishi. Následkem toho se vás nic zlého už nemůže dotknout, výjimečně jen okamžik. Žádná zlá událost, sebepatrnější potíže či urážky nedojdou až k vám. Jste nad vším, jste pozorovatelem všeho, svobodným světkem a současně i světlem, které je naprosto nezávislé na okolnostech života. Tomuto stavu se naučíte nejdříve v meditaci a postupně tuto schopnost přenášíte do všedního dne. Neodkládejte to. Můžete s tím začít dnes nebo nejpozději zítra a pak uplatňovat tuto velikou novou schopnost kdykoliv a kdekoliv to bude zapotřebí. Nikdo to o vás nemusí vědět, ale vy budete hned po prvním pokusu cítit, jak ve vás povstává čistota mysli a pocit spokojenosti. Je třeba jedině bdít nad svými myšlenkami a city a nedovolit negativním rozvinout se. A ještě něco je třeba podotknout, co je velmi zajímavé v józe pozornosti. Povšimněte si, že i když v této józe nehledáme hned výslovně poznání, neboť si je jako ostatně žádný člověk nedovedeme představit, nehledáme ani žádnou svatost, ani nějaké výslovné štěstí, přece se z nás samých, a to velmi rychle, hned po prvním cvičení vynořuje nový člověk. Člověk čisté radosti a svobodné vůle. Cvičení 2. Proveďte znovu důkladné analytické zkoumání své vlastní bytosti, abyste znovu sami sebe přesvědčili, že váš předchozí názor, že nejste tělem, myšlenkami ani city, je správný. Můžete třeba promyslet tuto ideu. Kdyby jiskra života ve mně, která je zajisté nesmrtelná, byla reprezentována jen mým tělem, pak bych přece nemohl nikdy zemřít a nikdy bych také nemohl usnout. A proč vlastně říkám mé tělo? Když je něco moje, pak to nemohu být já. Náměty a připomínky musíte sami v sobě prodebatovat, abyste došli k přesvědčení, které navždy vyvrátí váš zastaralý názor omyl tělesnosti. Takovými a podobnými metafyzickými studiemi si ověříte, že staří mudrci, kteří odjakživa varovali před přijímáním světa za skutečnost světa, měli pravdu. Všechno to jsou naše představy mysli, včetně našeho těla. Mohu vás ubezpečit, přijmete-li tuto ideu, zbavíte se spousty starostí a strachu. Kromě toho je pravdivá. Já vím, že je těžké zbavit se myšlenky těla, když je stále používáme jako svůj nejbližší nástroj, ale již z toho je patrné, že jim nejsme. Myšlenka těla je složitý proces duše, který nás brzdí v rozletu k pravdě, ale který je možno narušit. Nejprve metafyzickými představami, úvahami analytického charakteru, později objektivizací, které se budeme učit v dalších cvičeních, dále cvičením atmavičary a hlavně zažitím četných samadhy. K tomu všemu dojdeme, chce to jen trochu trpělivosti. Prozatím si musíte uvědomit, že opravdu nejste ani tělem, ani myšlenkami, ani city, ani vším dohromady, ale že jste to, co tyto představy pozoruje. Světkem já, jak říká Patanjali, posledním pozorovatelem, jak píše Jagadguru Bharati Tirth. Pozoruje je, ale také se s nimi občas združuje, spojuje, sjednocuje. To je zkušenost běžného života a ve skutečnosti hlavní brzda duchovního pokroku. Tak se nám to totiž jeví. Ve skutečnosti však tato zkušenost není zcela správná. Skutečný svědek, čili transcendentální pozorovatel, se nespojuje s ničím. Je to jen mentální hnutí, jak už jsme řekli, které se nám takto jeví a které mylně pokládáme za samotného svědka či vědomí. Mentální hnutí je pouhý jev patřící do oblasti nižší než je neosobní svědek či pozorovatel, patřící do oblasti odraženého vědomí. Svědek je totiž ve skutečnosti totožný s univerzálním bytí a existuje nad relativním vztažným a odražným vědomím a nevědomostí.
A právě to si teď musíme uvědomit, že speciálně toto združování a sjednocování mentálního hnutí s tím, co je pozorováno, zastiňuje nás samotné jakožto pozorovatele. Lépe řečeno, tyto představy nám zastiňují jeho světlo, ať už jsou to představy pocházející zvenčí nebo jen zevnitř naší bytosti. Všechny jsou stejně mentální a proto také působí stejně. Kdyby jich nebylo, nebo kdyby pozorování bylo odvráceno, čili zvládnuto, poslední pozorovatel by se svou nikdy neutuchající pozorností zvrátil, respektive ponořil sám do sebe. A to by pochopitelně bylo naše vlastní poznání. Je vám to jasné? Už teď si můžete domyslet, jak vlastně k poznání dojde. Že k tomu potřebujete osvěžit pozornost? To je velmi jednoduché. Proveďte opět několik kriya-jogických dechových cviků. Om, E, kterým jste se naučili v prvním cvičení. A je to. Vidíte, když se mysl jen docela maloučko uklidní, utiší, už je tu jistý zlomek zkušenosti pravdy, čili trochu klidu. Je to zkušenost vás samých, jakožto posledního pozorovatele, jenomže ještě velmi, velmi rozředěná. Pravda totiž není stav, který lidé ještě nikdy nezažili. Nikoliv. V malých dávkách jej dokonce zažívají stále, neboť právě on, jakožto pozornost, čili čirý život, trvale probleskuje mezi myšlenkami a tím je umožněno žít. Jenomže tyto intervaly probleskování života jsou velmi malé, mikroskopicky malé, a proto si je zjevně neuvědomujeme. Ostatně ani o ně nemáme zájem, neboť jsou pro náš vkus příliš čisté. My jsme zvyklí stále se něčím zaměstnávat, něčím, co má jméno a tvar. O tohle ticho mezi jednotlivými tóny krásné hudby nestojíme. Hudbu slyšíme, ale pauzy ne. A tak vlastně pravda není nový stav a vůbec už ne takový, který by rušil tři běžné stavy mysli, bdění, sen a hluboký spánek, jak si také lidé někdy myslí. Vlastně to ani není stav, jak už jsme naznačili, naopak. Tři stavy mysli, bdění, sen a hluboký spánek mohou existovat jedině ve světle naší pozornosti. V žádném z těchto stavů není tudíž pozornost novinkou a můžeme ji v nich zažívat nebo s ní jakkoliv operovat, což také činíme. Jenomže, jak už jsme si také řekli, i když to děláme, nevěnujeme své vlastní pozornosti naprosto žádnou pozornost. V tom spočívá naše tragika. Jsme nesmírní boháči a nevíme o tom. Proto nám také poznání stále uniká. Poznání a čirá pozornost, jak už jistě chápete, je jedno a totéž. Novinkou pro nás jedině bude intenzita pozornosti. A jedinečná skutečnost, že pozornost může existovat i ve stavu bez mysli, kdy právě její síla je neobyčejná a bez nadsázky nekonečně mocná. Právě tato okolnost dala vzniknout názorům, že stav pravdy, respektive pozornosti, je možný jen tehdy, když ostatní tři stavy běžné pozornosti zaniknou. Jak vidíme, není tomu tak. Sice se navzájem vylučují, ale pozornost, aby mohla sama žít, nemusí žádný z nich vyloučit. Zůstává v každém z nich jako jejich živý základ, ba jak už jsme si také řekli, může žít bez nich. Je to sám život a v tom smyslu jsme opravdu všichni nesmrtelní. Je to stav čiré pozornosti, kterému se také říká poznání, pravda, osvobození, také nirvána nebo nejvyšší bdělost a tak podobně. Musíme si však uvědomit, že tento absolutní vrchol pozornosti není pozorováním něčeho, ale spíše se jeví jako nekonečné svrchované bytí, které, i když nic nepozoruje, a také naprosto nic nevlastní, je přesto naprosto uspokojivé, uspokojené a uspokojující, jako by mělo všechno a vládlo vším i znalo vše, co jest. Tak tomu skutečně je. Pozornost pod jménem Nadia nebo Atman či Brahman je svrchovaným pánem vesmíru a nikdo ani sám vesmír by bez ní neexistoval.
Pravda této jedinečné pozornosti se nikdy nemění, nerozvíjí ani neubývá, zůstává nepominutelným bytím, bytím, existencí a blahem ve všech věcech i ve všech osobách. Jen jména a tvary osob se mění, ona nikoliv. Tato změna probíhá jen v prázdnosti mysli a není skutečná. Jen nejvyšší pozornost, nebo chcete-li absolutno, je skutečné a nesmrtelné. Proto, když si je doopravdy uvědomíme a sloučíme se s ním, ani myšlenka smrti nebo narození už se nás nemůže dotknout. To je jedna z výhod totožnění se s pozorností. Ale nepředbíhejme událostem a hlavně neodbočujme od našeho původního námětu, to je od našich autoanalýz. Každý touží po síle, rozumu a inteligenci, avšak ti, kdož se stotožňují s tělem, ztrácejí tyto schopnosti v okamžiku smrti. Říká starodávný védický spis Yoga Vasishta. To znamená, že smrt je určena jedině pro jevy světa, nevztahuje se ani v nejmenším na paprsky pozornosti, které jej osvětlují. Všechny tyto paprsky nesou charakteristiku existence vědomí a blaha, sat, čit a nanda, jak říkají Indové, a jsou nesmrtelné. To jsme my sami ve své podstatě. A nyní vzhůru k cvičení. My víme, že naše mysl přijímá trvalé tvary, to je formy předmětů, na které se naše pozornost upne. Dělá to tak, že především přijme poselství smyslů, které je svými smyslovými orgány, okem, uchem, nosem a tak dále, zachytí. Tím je mysl stále uváděna do pohybu. Dnešním cvičením se budeme snažit těmto metamorfózám mysli alespoň na čas zabránit. Povede-li se nám to, mysl zůstane klidná a my pak budeme moci klidněji meditovat, soustředit se a hlavně kontemplovat. Proto se budeme nyní pokoušet pomocí své abstrahované pozornosti donutit svou mysl, aby poselství smyslu nepřijímala. To znamená, aby mysl už nadále nepřijímala obrazy, světla, vůně, zvuky a podobně, které jí předávají orgány, ale tak, abych přitom tyto orgány smysly zůstaly spojeny s myslícím principem. Tomuto cvičení říkáme pratyahara. Na první pohled se zdá trochu složitější, než jsme zvyklí, lze je však zvládnout. Když se povede, stanete se pány nad svým tělem i nad svými smysly. Zopakujme si to ještě jednou a řekněme si postup. Smysly registrují to, co pomocí svých orgánů, smyslových aparátů kolem nás zachycují. Tyto smyslové útvary, dejme tomu třeba zvuky, se však pro nás stanou aktivními jen tehdy a teprve tehdy, když se dostanou do vědomí, to znamená, když se jich všimne naše pozornost. Například někdo vejde do vašeho pokoje a osloví vás. Vaše uši přijaly hlas, ale vy jste ho neslyšeli, protože jste právě byli zabráni prací nebo četbou. To znamená, že vaše pozornost byla jinde a zvuk hlasu nezaznamenala. Z toho vyplývá, že chceme-li se poselství svých smyslů vyhnout záměrně, musíme nařídit své pozornosti, aby si těchto poselství, vůní, zvuků a tak dále, nevšímala a tím se od nich dočasně odpoutala. Pozornost však v našich bytostech pozoruje stále, ve dne i v noci. Tomu nelze zabránit, pokud jsou jí poskytovány objekty pozornosti. Jedině v hlubokém spánku, kde tyto objekty nemá, poznává sebe sama, svůj vlastní hluboký klid a blaženost. Proto je každé probuzení ze spánku provázeno pocitem štěstí a míru. Abychom zabránili pozornosti přijímat v bdělém stavu poselství smyslu, musíme ji zaměstnat podobně. Obrátíme totiž pozornost na pozornost a tím toto poselství de facto odmítneme. Neučiníme tak přímo, neboť na takový výkon nejsme ještě dost vycvičeni. Provedeme to formou otázky a následného delší dobu drženého nebo opakujícího se tázacího postoje. Dejme tomu, že náš sluch zachytil a naše pozornost sleduje nějaký trvalý zvuk.
Šum větru ve stromech, zurčení potůčku nebo jiný, ať už rušící nebo nerušící tón či skupinu tónů. Abychom zmírnili účinek zvuku, případně jej vůbec eliminovali, budeme se snažit od něho odtáhnout pozornost. Proto si položíme do nitra duchovního srdce otázku, kdo je ten, kdo slyší tento zvuk? Nebo kdo jej ve mně jakožto poslední pozoruje? Neodpovídáme si však na ní slovy, ale v pozadí mysli, v srdci, hledáme tohoto posledního posluchače v nás, přičemž se s ním zvolna a nenásilně stotožňujeme. Čili stotožňujeme se zvolna s naším pozorujícím principem, jehož sídlo je, jak už víme, v duchovním srdci člověka. Když jej objevíme, respektive zjistíme jeho existenci, můžeme v něm setrvat a odevzdat se mu, respektive více méně se jím stát, nebo se můžeme ptát znovu. Kdo je ten, kdo v sobě právě teď zjistil pozorovací princip? Znovu jej pátravě zjišťujeme, již ve větší hlubině než předtím, a když jsme jej zjistili, opět si můžeme položit otázku, kdo je ten, kdo v sobě znovu objevil tento pozorovací princip? Tak můžeme pokračovat několikrát za sebou. Touto vnitřní tázací činností se noříme hlouběji a hlouběji do nitra. Výsledkem je velmi příjemné a nenásilné stotožňování se s vnitřním pozorovatelem. Zprvu jen částečné, později stále intenzivnější rozplynutí se v pozornosti, která za příznivých okolností může skončit dokonce v samadhi. To je největší výsledek cvičení pratyahary. Jak uvidíme, jde o jistou obdobu atmavičary, o níž bude řeč příště. Je to vlastně první cvičení, kde se snažíme poznat pozorovatele. Nemysleme si, že se nám to hned podaří. Stačí úplně, když ho osvobodíme aspoň z malé části od toho, co ho bylo připoutalo a k sobě táhlo. Znamená to zapomenout na chvíli na svět a tak se trvat. Je to velmi uspokojivé cvičení, zvyknete-li si na ně. Přinejmenším přináší vnitřní klid, větší uvědomění sama sebe a posilující radost, velmi jemnou a sugestivní. Cvičte je a shledáte časem velké vnitřní uvolnění, ale, jak říkám, nestane se tak hned. Když se výsledek cvičení nedostaví, řekněme, za 3 měsíce, pokračujte klidně v dalších cvičeních, ale k tomuto se stále vracejte. Časem uspějete zcela jistě a výsledek pak bude velmi patrný ve všech dalších disciplínách. Půjdou daleko snadněji a lépe. Ostatně trochu pratyahary můžete přidat před každé duchovní cvičení. Umění pratyahary spočívá hlavně v tom, že nesmíte zjišťovat či kontrolovat, jak už jste daleko, respektive jak a kdy se vaše pozornost uvolnila od poselství smyslů. Musíte se úplně spokojit s klidem, který z tohoto postoje vznikl. To je ostatně daleko cennější, než vědět jak, kdy a proč.